Takže servus lidi, já vás vítám již u čtvrtého videa z veletrhu IVA 2022 a tentokrát se podíváme na dalšího českého zástupce, a to na Jevtron. Jevtron je firma, která se zaměřuje hlavně na výrobu elektroniky do airsoftových zbraní. V jejich sortimentu naleznete procesorovky, mezi ty nejznámější patří Leviathan, dále MOSFETy, aktivní brzdy a i příslušenství jako jsou spínací kontakty, kabeláž anebo pojistky. Největším lákadlem jejich stánku na IVě byla ale určitě jejich aplikace na odpočítávání počet kuliček v zásobníku a jejich mobilní aplikace na ovládání jejich procesorovky. Tady ta zbraň je propojená přes Bluetooth pomocí Apple Watch. Měří to vlastně virtuální zásobník, kolik výstřelů zbývá. Když to takhle mačkám, tak si můžu nastavit klidně od 1 do 400 nábojů. Jakmile jsme na nule, tak to už nevystřelí. A je buď to potřeba přebít, nebo tady je mikrospínač a máš prostě bolt catch, resetuje to nastavení a můžeš střílet dál. Můžeš si klidně nastavit 10 nábojů, 30, 60. Je to prostě klasická aplikace, která bude představená tak za 3 měsíce pro Apple Watch, později i pro Android. Tady pružinka, která simuluje stejný pocit střelby jako z reální zbraně, kde si člověk nastřelí a teprve potom. Stejně tak podobně pro M4, člověk si nastřelí a pak až vystřelí. A může si dělat třeba hard trigger. Tak to je hodně dobrý. Ale bál bych se tahat ty Apple Watch, že mi to někdo rozstřelí. Jo, to už jsme se na to párkrát ptali, no má třeba hodinky takhle. Jo, a prakticky otočíš, oni se probudějí, tak ono jak to je tady přivázaný. Musí se resetovat tam. Záchyt závěru toho. Je 30, ne? Je tam takový 12 nastavený. Tam může to být 30, 60, 100, 2 náboje, 5, 10. Tady prostě v aplikaci si jenom nastavíš counter, jak hodně. Tady jako virtuálně, kolik tam má být. A je to jo. Takže prostě virtuální magazín. Virtuální magazín je takový aktuálně dostupný v každém Leviathanu. To je prostě jenom displej, který nám ukazuje počet vystřelených nábojů, jaký tam je napětí, jestli to je, v jakém režimu vlastně zbraně šepnutá, sem, safe, auto. Je to dokonce i kompas. Tady aspoň člověk vidí, kudy jde. Další, co je tady novinka. Tak snažíme se vyvinout vlastně displej pro zobrazení těch samých informací, co mají hodinky na kolimátoru a aktuálně to umí i měřit vzdálenost od cíle. Aha. Je to rangefinder. Tak to je super. Tak to tady je možná v jardech, ale samozřejmě to nešepnou na metry. Chápu ten princip. Toto je teda první prototyp, bude to trvat ještě vývoj, než to bude dostupný. Aktuálně to v kolimátoru, může to být třeba v budoucnosti třeba na mapu AMTech. Ty jiný zásobníky, jo, ne? Jo, to nemá tak, když to řeknu, tady je taková střelka a díky Leviathanu to může vlastně registrovat, kdy to tomu dojde do náboje. Tak když se přepne auto, tak je ta nastavená tříraná dávka. Všechny nastavit víc. Statistiky online, jaký tam je rate of fire. Takže díky tomuhle, že to je přes Bluetooth, což je součástí každého Leviathanu, není problém měnit prostě ze semi na třeba binary. To je jako starý binary. A nebo na full auto. Zpátky klidně na semi. Je to online, člověk tady si může měnit vlastně rate of fire, takže jako aktivní brzdu, přednastavení, delay mezi jako výstřelama. Je tady vlastně externí třeba přepínač. Když si nastavím jakoby virtuální magazín, jako v tady té zbrani, když si zmáčknu bolt catch, tak stejně tak si to můžu udělat tady u M4. Je tam jakoby mikrospínač. To máme tečný kabel, jako se to takhle shodí. No, je tam mikrospínač, ale to je to. To se musí dodělávat pak už samozřejmě technik, protože to standardně tam nic není. Ještě je aplikace v češtině, jestli to chci. Jo, samozřejmě je to v češtině, je tady hromada jazyků, člověk si může vybrat.
Jo, statistiky nám ukazují, co vlastně aktuálně zbrandila, případně když tam je problém, v error logu člověk si najde, co mu to hlásí za chybu, jestli se přetočili kola, jestli tam je velký proud, a je to i ochrana proti zkratu, ukazujete napětí baterie, sílu signálu, všechno. Tak to je super. S tím baterkou, jo, stejně tak to tady člověk vidí, kolik vystřílel vlastně celkově, kolik denně, kolik napojení baterie, může si skalibrovat zbraň. Stejně tak přepínače, jsou i hned vidět. Ano.